Já bych sem chtěl také poděkovat celé své družině, lidem, kteří se přičinili o tento sukces, a samozřejmě bych chtěl poděkovat i fantastickým kibicům. To je top evropský klub a my jsme dokázali avancovat proti takovému klubu. O to větší je to vynik dla nás a my jsme věděli o té síle ofenzivy klub Bříž, ale věděli jsme i o tom, že jestli má nějaké problémy, tak v defenzivě, a my jsme to dokázali vykořistat zišej. Tak, chlopáci to udělali tutaj do ostatní sekundy bardzo napínavé a z druhej strony zbývalo jenom 2-3 minuty a už jsem věřil, že to uvalčíme.